Takže dneska si zahrajeme život youtubera v Robloxu. Doufám, že to nebude moc děsivý, protože teď si vlastně ukážeme můj život, že jo, jakož jsem youtuber, takže teď uvidíme vlastně můj život. A je tady nějaká dodávka, do ní musíme jít, takže asi můžeme jít na to. Doufám, že to nebude nebezpečný. Tak a jdeme na tohle. Na té dodávce je napsaný staň se youtuberem, není to scam, ok, doufám, že to není scam teda, uvidíme. Jinak napište mi do komentů, jestli se vám líbí moje postava, jak mám tady toho psa, je to dost pěkný za mě. Spavnuli jsme se tady v mým pokoji, ok, mám tady FNAF plakát, máme batáku, ok. Na postavě mám z nějakého důvodu bazuku, jakoby to v pokoji nemám. A ok, noc jedna, ok, začíná to děsivě. Nemůžu se dočkat, než udělám nové YouTube video, no. To jsem úplně já, ok, tady se koukneme na telku. A měl bych tady uklidit nejprve odpadky, ok. Ale musíme tady uklidit, jo, že nikdo nechce prostě být ve špinavém prostředí. To a já se do toho jakoby žiju, já tady mám prostě takovou kuchyň, to je celá cool. Mám i takovou velkou televizi, gauč. Mám tady fan dokonce, to jo. Ok. Ale mám tady všude odpadky, jako nevím, co jsem dělal. Tak, hele, jdeme dál. Tady mám koupelnu, ok. Skibli to, jo, tady je. Uklidíme ten zbytek všechen. Tak, máme hotovo. OK, co teď? Ale teď bychom mohli jít natočit to video už, ne? OK, takže když jsme to už uklidili, můžu konečně začít točit video na můj YouTube kanál. Let's go, tak jdeme na to. To mám docela jakoby stylový setup tady. Všechno svítí. Mám tady masku, OK, ne, k čemu mi je maska. Jdeme točit nové video. OK, točím. Tak, máme dotočeno, hele. Zajímá mě, co jsem točil teda. OK, můžeme jít editovat. Jdeme editovat video. Jdeme to editovat, pojď, nice. OK, edituju. Tak kdyby to bylo tak lehký ve skutečnosti, tak bych se toho jako nebal. Tak, a my to jdeme dát hnedka na YouTube, kámo. Já jsem během tady 2 minut natočil video, zeditoval ho a jdu ho ještě dát na YouTube hnedka, tak jako to je docela cool. Tak, video jsme uploadili na YouTube, takže teď už se na něj můžou lidi koukat. Doufám, že se tomuhle video povede pěkně, no taky doufám. A já tady mám YouTube buttony už, aha. Vypadá to, že dostává už zhlednutí, ok, video má asi úspěch. A kámo, já tady mám YouTube button za 100 000 subů a za milion, ale píše se tady 100 000 z nějakého důvodu. Hele, musíme jít ven, jelikož venku jsme slyšeli nějaký zvuky, tak jdeme se tam podívat, to jestli něco bude, kámo. Nic tady není, ok, co to je? Co bylo, kámo, co to bylo? A co to dělá u mě doma? Co tady máme? Máme tady M-ku, tak mám tady docela dost věcí. Kámo, a co to dělalo u mý popelnice tady? Okay, tady mám nějaký sklep. Okay, jdeme domů, hele. Já sice jsme teď viděli venku nějakého týpka, my se toho nebojíme a jdeme točit další video, tak jdeme na to, pojď. Tak, hele, video máme hotový teda. A co teďkom se bude vlastně dít? Venku nikdo není, naštěstí. Takže to je v pohodě. Počkat, co to dělá voda, kámo, u mě doma. Jak jsem dostala? Ok, nevadí, hele, jdeme ji uklidit. Nevím, kde se tady ta voda vzala. Kámo, já jsem ukouzl na banánu. A to dělá voda u mýho setupu, kámo, tady nemůže být voda. To mi ještě zničí setup, to ne. Ok, máme uklizeno, hele. Druhá noc. Ok. Je tady docela teplo, no jako jo. Takže musíme jít doplnit generátor. Musíme jít doplnit benzín do generátoru. Ale to je venku, kámo. Já moc ven chodit nechci, jakož tam byl ten týpek, že jo, předtím, u toho odpadku. U toho koše. A zatím tady nikdo není, takže asi v pohodě. Tak vezmeme si ta benzín. Tak. OK. Tak naplníme tady benzín do klimatizace. A nikdo tady není zatím, nikdo tady není, takže v pohodě. Můžeme jít asi domů. Tak jsme doma, hele. Můj počítač je zničený. Počkej, what? Jak to, jak se stalo? Jak jsem mohl zničit můj počítač, kámo? Ježíš, já musím jít zase ven, zase musím jít ven. Kvůli tomu. OK, musíme vzít nářadí, aby jsme ho opravili. Pojď, vezmeme to. Tak, jdeme domů. Takhle, opravili jsme počítač, teďka už zase funguje, takže dobrý. Můžeme jít točit nové video, let's go. OK, to jsem vždycky chtěl. Tak dáme tato video na YouTube, hele. Uploadneme ho tam. Snad se teda mým fanouškům bude líbit. Doufám teda. Moje videa dostávají 1000 zhlédnutí, kámo, cože. Já jsem nějaký slavný, ne? Doufám, že moje sláva nenaváka nějaký stalker. Už mi zapomní telefon najednou. Haló? Nechal jsem ti gift outside? Nechal jsem ti venku dárek? Užij si ho? Cože?
Jak to, že, jak ty lidi ví, kde bydlím? To nic není. Oči, co? Já mám na zdi to, nějaký nápisy. Sleduji tě, za tebou, jsem velký fanoušek, jak jako za mnou? Kámo, já se bojím, počkej. Mě tady někdo sleduje. No nic, ale musím to uklidit. Za tebou. Podívej se za sebe, ukáž. Za mnou nikdo není, v pohodě. Sleduji tě, no to doufám, že ne teda. Okej. Okay. Jsem velký fanoušek, to teda děkuju, vážím si toho. Okej, okay, jdeme dál. Našel jsem tě. Smajlík, okej. Okay. Nikdy neodejdu, kámo, co? Jak jakože nikdy neodejdeš? Sleduji tě. Okej, okay, máme hotovo. Jdeme domů. Bojím se venku. A měl bych si udělat nějaký jídlo a potom jít do postele, okej. Okay. A měl bych zamčít hlavně. Ať se nedostane ke mně domů. Make food, okej, okay, tak dáme tady do pece nějaký jídlo. Další noc, hele. Třetí noc. Kamo, co je? Někdo mi zničil okno. Někdo semka hodil kámen. Okej, okay, tak to musím tady zadělat, počkej. Musím zadělat všechny okna. Já se tady bojím, kámo, já se musím odstěhovat. Jestli to takhle půjde dál, tak jsem nebezpečí. Pojď tady v pokoji hlavně. Tady mám setup, hele, semka nesmí nikdo. Tak, máme hotovo, hele. Teď bychom měli být v bezpečí, doufám. Kámo, co? Počkej. Mě tady nějaký týpek stalkuje. A týpek tady prostě řekne. No, měl bych natočit video. Kámo, co? Jako tenhle ten moment chceš točit video. Když tady někdo prostě hází do okna kameny. Tak se zbláznil, ne? Okej, okay, no, ale jdeme točit. Nemáme jinou možnost. Tak hele, dali jsme to video na YouTube teda. A... Kámo, co je? Vypínám elektřinu. Mám jít opravit nějaký pojistky asi do sklepa, okej, okay, no. Já nechci chodit moc ven, ale nemám jinou možnost. Tak jdeme do sklepa, hele. Kámo, co to mám za sklep? Co to je za chodbu? To není sklep tohle. To je backrooms. To jsou backrooms tohle, okej. Okay. Kámo, tady něco bude, ne? Tady něco někde bude. No nic, hele, jdeme dál. Kámo, nechápu, co to mám za sklep, kámo, to není sklep. Ty, já jsem se lekl, okej. Okay. Asi budu muset utíct. Co tam dělá ten týpek? OK, musím utíct. Musím utíct, jde po mně. Já neuteču. Počkej, dělej, utíkej. Už je kousek, dělej, běž domů. Co to bylo? No já taky nevím, co to bylo. Nemůžu zůstat. Musím se schovat. A kam se mám schovat? OK, schovám se pod postel. Tady, hide. OK, hele, schoval jsem se pod postel. Dostal jsem už ending. Přežil jsi? Nenašel tě. OK, takže já jsem přežil díky tomu, že jsem se schoval pod postel a týpek mě nenašel. OK. No, bylo to teda zajímavý, jakoby na to, že to je youtuberský život, tak takhle můj život nevypadá, teda můj život je takový víc jako bezpečný než tohle. Ale nestěžuju si, že jo, kdybych měl takový život, kámo, tak to by bylo to šílený, jako to bych asi nezvládl psychicky. Každopádně, děkuji, že jste se koukali na tohle video, pokud chcete další video, tak dejte like nebo nějaký koment a zase u dalšího videa, čau. Kámo, co tady dělá Pou?